Přátelé, pane řediteli, milí kolegové, milé kolegyně, drazí přátelé. Srdečně vás vítám na dnešní slavnostní události předávání vysvědčení. Je pro ctí s vámi tuto jedinečnou chvíli sdílet. Je to završení 4 let studia našich žáků na oborech Ekonomické lyceum, Obchodní akademie a Praktická sestra na Obchodní akademii a Střední zdravotnické škole v Blansku. Dnes slavíme úspěchy našich maturantů a chceme ocenit jejich sílu, odhodlanost a píli, díky které završili svou cestu k dospělosti. Dnešní den je jedinečný a výjimečný pro nás všechny. Je to den, kdy se ohlížíme zpět na uplynulé roky plné práce, snahy a úsilí našich maturantů a zároveň se těšíme na jejich budoucnost plnou naděje a příležitostí. Nyní zazní studentská hymna Gaudamus Igitur. Prosím, aby všichni povstali na počest našich maturantů, kteří v tomto okamžiku slavnostně vstoupí do sálu. Nostra brevis est, brevis